Centipede, neboli Centipede, abych tomu rozuměl i já, je hra na hrací automaty, ale já ji budu hrát na Linksu, kde bude značně zjednodušená, i když ona je jednoduchá i tak, sama od sebe. Takže uvidíme, jestli to bude dobrá konverze nebo špatná. Ale tady je to otočený obraz do strany. Tak uvidím, jaký budu mít ovládání, jestli správný, anebo jestli ho budu mít taky otočený, protože jestli ho budu mít otočený, tak to bude průšvih. Jo, takže já budu tamhle ta raketka vlevo dole. Jo, to už jsem? Já už hraju, jo. Jsem ještě nic neudělal. Tak ovládání mám v pořádku, dám nahoru a jdu v tomhle směru nahoru, takže já můžu hrát. Je to sice nějaký cukatý pomalý. Tak, zabil jsem tuhle tu housenku, teď můžu zabít i toho brouka. Nebo pavouka. A žiju, jsem myslel, že mi to zabilo. Jo, on se ještě posouvá v obraz. Aha, tak já musím zabít tu... No, teď mě zabil brouk. Pavouk. Já musím zabít tu housenku, sestřílet všechny ty její kousky, protože jinak ona doleze ke mně tady dolů. A zabije mě. Jenže když to mám teda takhle na ten široký obraz, tak to teda nebude úplně jednoduchý. Tam mám nějaký skóre a mám takový pocit, že se nedostanu jako nikam dál. To je strašně dlouhý obraz. Ještě když sestřelím tu... No tak oni mě tady zabijí pavouci celou dobu. Game over. Co tam píše? Select, enter. No tam není ani vidět. Backspace, enter, letters. Aha. A tamhle nahoře nějaký nedokončený slovo. No tak to nevím, co to má znamenat. Netuším, co po mně chtějí. A nic se nedá dělat. Robot. To je nějaký zkažený, ne? A to spustím znova. Ono už stejně se mi zdálo divný, že se ta hra spustila sama od sebe. Ani jsem ji neodstartoval. Já to spustím ještě jednou. Uvidíme, co to... No, takže já nic nedělám. Teď se tam objeví tabulka. Tam ani nemají rok, 1980 otazník. Co to má znamenat? Jaký divný, ne? Oni tu hru vyrábějí a nevědějí kdy. Nebo nevědějí ten, kdy to vyrobila ta firma copyright. Firma Atari. A vyrobil to někdo jiný. No, takže já musím zmáčknout. Takže já zmáčknu. A tím hraju. Aha, dobře. Ono stačí držet. Aha, tady mačkám jako blázen. Celou dobu. A ono stačí jenom držet střílení. Můžu vystřelit maximálně 2 střely. Takže jsem to vyčistil. A vždycky, když ta housenka nabourá, tak se otočí, ale jde o krok dolů. No a teďka je úplně dole. Já můžu tady v té... Jo, aha, to není úplně smrtelný. No, já můžu tady v té světlejší části se pohybovat. Dál nemůžu, už doprava víc. Takže to nejsmrtelnější, co tady je, to je ten pavouk, jo. Což budu zabíjet jenom pavouky pořád. Já nechci takhle střílet takhle na střídačku, chci střílet střely. Au. No mě to nezabilo. Že by mě ta housenka nakonec ani nezabíjela. Zabíjel mě opravdu jenom ten pavouk. Ne, bohužel ne. Takže mám 13 000, až budu mít 15 000, tak dostanu nějaký bonus.
Pavouka tam radši nechám. To nebyl dobrý nápad ho tam nechávat, jenže on se tam hnedka objeví znova, takže ono je to jedno. Já to nemůžu prolíst dolů, no. Mě to tam skříplo. A už mám ten bonus, jo. Že další bonus na 30 tisících. No, je nekonečná pavouku, okamžitě vylejzaj ven. Game over. No a teď se tam objeví tady ta obrazovka, která podle mě je nějaká zkažená, protože půlka ta horní část není vidět. Takže nevím, co tohle to má znamenat. To je, má být nějaký podpis. Backspace. Jak můžu zmáčknout na Linksu Backspace? Co to je za nesmysl? To je nějaká nelicencovaná konverze, tahle ta hra. Nedodělaná. Zaručeně, že jo, protože já tady skončím. A tady nemůžu nic dělat dál. Tak to je celý, to jsem to hrál 6 minut. Jo. Tak ono to stejně ta hra nic víc nenabízí, než tohleto, co jsme viděli. No a hlavně nejde hrát znova. Tady z toho se už nějak nedostanu. No tak to je všechno, no. Tak to byl asi nejkratší let's play, který na tomhle kanále budu mít. Protože jako ono i normálně já bych to hrál, já nevím, třeba tak 15 minut, jo, protože o co se tady snažit, ještě když je to takhle otočený. Což ale na tom Linksu by nevadilo, tam si otočím celou tu konzoli a hraju to normálně vlastně. Ale jako co tady s tím dělat, když to je furt dokola. Jediný, co je tady teda jinak, je to trošku osekaný, je tam jenom ten pavouk, nejsou tam další věci. Ale že je to takhle jako posunovací ta obrazovka, což je podle mě dost těžký, protože je tam daleko větší plocha, kde to musím ošéfovat a tu housenku sestřelit. No. Tamhle mám nějaký bonusy, nejdřív za 15 000, teď za 30. Ale nevím, co to mělo být. Každopádně přijde mi to jako, že je to nějaká nelicencovaná hra udělaná doma na koleni a nedodělaná. To je asi tak všechno, co k tomu můžu říct. A hodnotit to můžu maximálně tak jako odpad, jo, když to nefunguje. Enter letter, tamhle dole. Mám tam zapsat písmeno, no. Ale jak, jako, když nemám, když mám links a nemám klávesnici. Nebo tamhle. Vybrat. Je to podle mě popsaný, co tam můžu dělat. Ty červený řádky. Ty červený řádky budou, první ten řádek bude, čím mám vybrat to písmeno. Pod tím bude, čím ho mám vymazat. A pod tím bude, čím ho mám napsat. Ale to, čím ho mám, čím to mám dělat, je prostě nahoře někde, kde to není vidět. Z nějakého důvodu. No, takže to bylo všechno. To byl Centipede. Hodnocení tomu dávám odpad, protože to je nějaký divný, nedodělaný podle mě, nějaká nekompletní, nefunkční hotová hra. To není. Je to někde. A to je divný. Jak někdo může tohle někdo udělat? Že vyrobí hru nějaký, skonvertuje nebo vyrobí vlastní podle něčeho. No a ta hra nejde ani hrát znova. To je nějaká nedokončená, že? Ale proč by někdo vydával nedokončenou hru někam, kdyby si ji ostatní mohli sehnat? No, nebudu nad tím tady bádat, prostě to vypínám. No a budu vylosovat jinou hru. Tady si v tom Linksu to bylo co? Centipede? Odstraním. No a budu losovat další. Snížím počty. Šoupnu to do losováků. A platforma, za který budu hrát příště, to znamená za chvíli, další hru bude PlayStation. No tak tam už bude rozhodně ta hra určitě složitější. Tady je druhý PlayStation, protože je to posílený. No a z PlayStationa
To bude co? No, tam je těch her víc. A bude to hra, která se nazývá... Vegas Games 2000. Nebudou to, doufám, že nějaký výherní automaty, zase jako ta hra Slots. To je nějaký Las Vegas Games, tam jsou ty výherní automaty. Ne? Doufám, že ne. Doufám, že to bude cokoliv jiného než výherní automaty. No a jsou ještě náhradníka, který by se tady možná mohl použít, když to budou ty automaty. Nebo něco ještě horšího, snad nejde. Náhradník by byl Silent Bomber. Silent Bomber. To zní jako nějaká ponorka. A druhý náhradník. Tiny Toon Adventure Plucky's Big Adventure. Není tam málo adventure? Tiny Toon, to už jsem někde slyšel. To je nějaká kreslená podle nějakého animáku, ne? Něco takového jsem buď hrál, anebo viděl už. Takže můžu to zmenšit. Tady se můžete podívat na seznam videí, který jsem natočil. Je to i pod videem jako klikací odkaz. Zároveň si tam můžete pořídit nějakou odměnu. Tady ten odznak pod kameru, případně zvýhodnit nějakou platformu nebo získat hru na přání. No a já příště budu hrát Vegas Games. No, to jsem teda zvědavý. Kdyby tam bylo Las Vegas, tak je to úplně skoro jasný. Takhle je to skoro nejasný a skoro se toho bojím. Protože hrací automaty, teda výherní automaty, to je hrozná nuda. A jednu takovou nudu už jsem hrál. Doufám, že se to nebude opakovat. Ale to se dozvím až příště.